Úspora minimálně třetina nákladů za energie, tak odhadují přínos zateplení a dalších opatření v Mohelnici na objektech internátu a jídelny střední školy elektrotechnické a obchodní akademie. Po nákladné rekonstrukci byly nyní oficiálně uvedeny do provozu. Výměna oken, výměna vstupních dveří, provedlo se zateplení fasády, provedly se střechy kompletní se zateplením, aby odpovídaly novým normám. Provedla se automatická rekuperace tepla, která je digitálně řízená. Vedle projektu jsme tady zabudovali asi 2000 kubiků izolantů v podobě polystyrenu a vaty. Jenom pro takovou jednoduchou představu je to zhruba 45 kamionů těch velkých postřechů naplněných, které vlastně jsme tady postupně zabudovávali. Investorem byl zřizovatel školy Olomoucký kraj. Celkové náklady činí 60 milionů korun, 45 milionů šlo z krajského rozpočtu, 15 milionů je dotace. Už první zateplená budova přinesla ekonomický efekt. Tahle akce byla na 2 roky, takže jsme tady výraznou úsporu zaznamenali na tomhle bloku dívek, ale je to v celkovém součtu, protože nemáme měřiče tepla na jedné straně a na druhé straně, ale šlo to asi o 1/3 dolů. Každá věc, která nám pomůže spořit energie, tak má velký význam, protože vidíme, v čem žijeme. Ta energetická krize ještě nepominula a tohleto, pokud nám umožní snížit náklady na energie, tak je to výborné a ty peníze, ty investiční peníze stály za to. Zbylo i na rorýsy obecné, kteří tady pod střechami od jara do podzimu pravidelně hnízdí. Investor a životní prostředí a projektant vlastně poskytli zde zázemí, kdy nahoře pod střechou je zabudováno asi 45 domků pro ně. Jsou vlastně tvořeny z polystyrenových speciálně vyrobených předmětů, kde oni sídlí. Milan Brauner, televize Morava.